naší tradiční vánoční besídce. Máme to díky přispění města Štít Arma, že to můžeme využít. A chtěl bych vám popřát, že jste se všichni bavili, taková vložka menší, když budete znát písničku, kterou budeme zpívat, klidně se všichni přidejte. Teď předám slovo na stanoví, kdo nezná vůdci našeho střediska. Já vás tady taky všechny vítám, jsem rád, že jsme se tady sešli v takovém dvojním počtu. Jinak Luboš mě vzal vítr s plachem, protože všechno to podstatně řekl, takže doufám, že se budeme společně všichni dobře bavit a na té můžeme. Si můžeme začít. Ještě jednou příjemný večer. Já bych měl prosbu, aby jsme byli maximálně ticho, protože nevím, nakolik to bude ozvučeno, nakolik to bude slyšet. Ze zkušenosti z minula vím, že zvláště menší to neužvou. Takže pokud z toho chceme mít nějaký zážitek, tak to musíme přidat, protože budeme potichu. Kromě těch vánočních kolem a písniček. A vystupující.